Zdravím všechny a vítám vás v takovém menším videu ohledně toho, co se vlastně děje v poslední době s naším kanálem a to, že jsme teďka právě v TGN, herní komunitě. A co to vlastně TGN je? Je to ta herní komunita a je to něco vlastně jako, možná znáte, známější je teda Machinima, no tak tohle je něco podobného. A vlastně my budeme natáčet a za to my od TGN budeme dostávat v podstatě peníze, což je celkem pro nás teda moc dobré. A no teďka jinak budeme mít asi skoro u každého videa budeme mít na začátku to intro, které jste viděli, jinak co se týče kanálu nebo natáčení se to nějak už jinak moc nezmění. Si myslím, máme teda jenom trochu pozměněný logo channelu a na channelu máme i změněný ten obrázek, že tam máme v tom rohu ten trojuhelníček TGN, aby to šlo poznat, že vlastně jsme v tom TGN. A TGN samozřejmě i channel, můžete se na ně podívat, prostě zdáte do vyhledávání a hned vám to najde. Je to teda anglická komunita, ale je tam spousta i lidí, kteří z Anglie nejsou, nebo z Ameriky. Jsou tam i nějací Němci a tak. A no, to by mohlo být, že možná se někdy objeví na našem channelu i nějaké anglické video, že tam budeme mluvit anglicky. U mě asi spíš moc ne, ale je to možné. Možná Nikin bude něco takového dělat. A takže když tak když nemluvíte anglicky, no tak máte hod smůlu, ale kdo se v dnešní době neučí angličtinu, tak je na tom asi hodně bídně, protože angličtina je teďka nepoužívanější jazyk. Což všichni samozřejmě víte. A no, to by bylo asi tak vše. Je to taková opravdu kratší informačka, jenom prostě, že jsme hlavně v té TGN komunitě a určitě se podívejte když taky na channel TGN. A to je vše, tak se mějte hezky a čau čau.